V rámci kampaně V každém z nás je bojovník se teď s Davidem nacházíme před domem tříletýho Tedíka, který od narození trpí mozkovou obrnou. No a my se teď půjdeme podívat za ním a za jeho rodinou, protože máme tu čest, že můžeme být oba jeho patroni. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. David 'PINK PANTHER'. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Michal Holán. Ahoj, David 'PINK PANTHER'. Zdravím, Michal, moc mě těší. Ahoj, princezno. Jak se jmenuješ? Šarlotka. To je krásný jméno, Šarlotka, co? Teď se zeptám, jakoby, jak vlastně na tom teď je fyzicky a zdravotně. S Tedíkem bylo všechno v pořádku, až do chvíle, kdy se rozhodl jít na svět. Právě při porodu nastaly komplikace, že byl hodně přidušený při porodu. To právě způsobilo poškození mozku. Nemůže třeba sám polikat, takže má stravu přímo do břicha skrz břišní stěnu. A kolik času zabere takhle cvičení s malým Tedíkem? Vůbec nevím. A maminka, tatínk to vědí? Péče o Tedíka je nepřetržitá. Neustále člověk musí být ve střehu, co se děje, jestli něco nepotřebuje, protože to jsou věci, které třeba nejdou odložit. S Tedíkem cvičíte vy, nebo sem dochází právě ty fyzioterapeuté nebo kdokoliv jiný? Oboje. Fyzioterapie jsou pro Tedíka naprosto zásadní, tak bez těch fyzioterapií on by jednak měl strašně stuhlé svaly, s čím se pojí i veliké bolesti. A pokud těch fyzioterapií bude mít dostatek, tak se může i posouvat, ty svaly se můžou uvolňovat a ten pohyb může být pro něho mnohem snazší. Každý pokrok, každý malý krůček je pro nás úžasný. Když vidíme jeho novou reakci, jeho nový pohyb nebo nějakou novou hru, kterou se s náma naučí, to je moc hezký u srdce. U Tedíka hlavně vybíráme právě na ty rehabilitace, o kterých jsme mluvili, protože jsou velmi nákladné. Potřebujeme na ně mezi 30 až 50 tisíci měsíčně a na to bohužel úplně stát nepřispívá. A nám už ty finance také docházejí. Teda 50 jako měsíčně dost. No to je dost, no. Máme jenom jeden plat, manželka musela opustit svoje podnikání a vlastně její podnikání je teď 24/7 Tedík. Finanční prostředky z Donia budou vynaloženy na cvičení pro Tedíka, kterého posouvá a bez kterého by jenom zakrněl a byl by z něj navždy ležák. Zároveň budou použity na bezbariérovost bytu, do kterého se stěhujeme a který potřebujeme pro něj upravit. Když jsme se dozvěděli, že právě k Doniu se připojil i Oktagon, nás to velmi milé potěšilo. Michal s Davidem jsou to neskutečně milí lidé a mají velké srdce. Jsme moc vděční, že to pro nás udělali a že přišli. Já tím, že jsem poznal rodinu osobně, jak malýho Tedíka a Šarlotku, tak jsem si uvědomil, že opravdu každá pomoc stojí za to. Příběh Tedíka mě chytl za srdce a tady opravdu jako každá koruna pomůže, takže pomáhejte. Je to tak. Tedík je obrovský bojovník, protože když by nebyl, tak už by tady nebyl. Přesně tak. Takže lidičky, jděte na donio.cz a pomožte Tedíkovi. Každopádně všem děkujeme, jsme vděční za každou pomoc. Děkujeme za každou pomoc.